Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Tentokrát jsem si řekl, že jsme si mohli říct něco o tisku fotek, protože marná sláva, jenom fotka na papíře je skutečnou fotkou. Po té době je to prostě jenom hromada jedniček a nul a to prostě není ono. Pojďme si říct něco o tisku. Shodou okolností já teďka zrovna dělám fotky, tisknu asi 20 fotek na jednu takovou menší výstavičku a při té příležitosti jsem si řekl, že bych to mohl zvětšit na video. Takže jo, jdeme na to. Takže první věcí je program na úpravy fotek a samozřejmě je to selekce. To je alfa omega při každém tisku nebo před každým tiskem. Co se týče počítačů, respektive softwaru, já používám vynikající Adobe Lightroom, ale můžu doporučit klidně i Zone Photo Studio, to je taky super program. A oboje, nebo oba dva programy vám vlastně dodají ty nejlepší nástroje pro správnou vlastně katalogizaci, fuj, to je hnusný slovo, prostě výběr, selekci a potom je následnou úpravu fotek. Takže máme vybrané fotky a můžeme se vrhnout na samotné úpravy. Já tady mám zrovna fotky pana Martinka, co má na výstavu nebo respektive do soutěže. Bylo potřeba něco doladit víc, někde jsem do toho musel sáhnout jenom trošku, někde téměř vůbec. Klasickým problémem u fotek nebo nutnýma úpravama před tiskem je za prvý rozměr plus ořez samozřejmě, aby to sedělo na ten správný formát papíru. Za druhé jsou to barvy, vyvážení bílé barvy, to je poměrně hodně důležitý. Za třetí je to kontrast. Kontrast, případně často vytažení stínů. Je totiž běžný, že po tisku ty fotky se subjektivně často zdají být méně kontrastní a méně světlé, než jsou na tom monitoru počítači, což je dáno hlavně tím převodem vlastně z prostoru RGB, v kterým pracuje každý monitor, případně fotoaparát, do takzvaného cmykového prostoru, neboli prostoru tiskáren. Takže tam vždycky dochází k nějakým ztrátám, takže je potřeba to velmi zjednodušeně řečeno kompenzovat právě vytažením kontrastu, plus následně i případně vytažením stínů. Současně můžete i stáhnout vlastně ty highlighty, ty světla, třeba tady to okno, tohle je zrovna extrém samozřejmě. No a na závěr samozřejmě je to doostření. No a jdeme na tisk. V podstatě máte zhruba tři možnosti, jak tisknout, nebo respektive z čeho tisknout. Buď to můžete tisknout přímo z driveru operačního systému, to znamená přímo přes Windowsy nebo přes Macy, což je, řekněme si to na rovinu, ta nejhorší možnost, ale když není zbytí, tak lze to i tak použít. Nebo potom ta druhá možnost, mnohem lepší, je tisknout přímo přes Photoshop nebo přes Lightroom, což je skvělá volba. No a nebo pak je třetí možnost využívat softwary vlastně třetích stran, což je i můj případ. Já používám pro tisk tiskový děryt Mirage, který je přímo vlastně pro fototisk. Fotografický tiskárny je velice jednoduchý, má prostě fakt jako primitivní rozhraní. V podstatě se musíte udělat, vyberete si tiskárnu, zvolíte si papír, v mém případě je to teda Ilford Gallery Gloss 290 gramů na metr čtvereční gramáž. Nastavím si roli, opět role, řezat, ano, v mém případě je to 61 cm šířka role, kterou mám momentálně v tiskárně založenou. Nastavím si rozměr 30x45, vycentruji si to a nastavím si metodu převodu. K tomu se zase vrátíme někdy později, to teďka tady nechci rozebírat. Pro fotku je relevantní buď to perceptuální metoda převodu nebo relativní kolorimetrická. No a samozřejmě kvalitu si dáme nejvyšší a můžeme tisknout. We'll be right back.
Tak co tomu říkáte? Už jsem vás aspoň trošku přesvědčil, že mám tištěná fotka na papíře s skutečnou fotkou. Já doufám, že jo. Rozhodně doporučuji, tiskněte, zhmotňujte svá data, protože to je prostě nejvíc. Mějte se krásně, přeju vám krásný světlo, spoustu skvělých fotek. Jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte dole odběr a případně nechte mi nějaký komentář, co byste chtěli vidět příště nebo co by vás zajímalo. Velice rád komentáře zodpovím, případně natočím nějaký další pokračování, už trošku detailnější. Takže se mějte fajn a zase příště. Čau.